Zdravím dámy a pánové a vítám vás všechny zpět u mého let's play kariéry v Pro Evo 20 za AC Milan a českou reprezentaci. Nacházíme se před nesmírně důležitým zápasem. Obrovská bitva mezi námi a Barcelonou v Lize mistrů a budeme hrát na legendárním Nou Campu ve Španělsku, takže máme se na co těšit. Pokračujeme také v italské sérii A, kde jsme o 2 bodíky za vedoucí dvojici Inter Juventus, která má shodně stejně 15 bodíků za námi a AS Řím a Neapol kousíček. No a také nás čekají další přáteláky za českou repre. Nám se teďka v lize konečně podařilo předvést takový, řekněme, přesvědčivý výkon a porazili jsme trápící se Boloňu 4-0. V posledním domácím utkání, takže doufejme, že si ty pozitivní věci a formu a myšlenky přeneseme i do Ligy mistrů, kterou jsme nezačali úplně nejlépe remízou s Monakem. Pokud bychom dokázali urvat nějaký bodík na Nou Campu, určitě by nám to dost pomohlo. A uvidíme. Uvidíme námi a pánové. Pojďme se podívat, co nám tady přišlo za e-maily. Santi Cazorla se nám uzdravil ze zranění. Měl by být připraven, pokud ho budu potřebovat. Takže to je určitě dobrá zpráva. To je nádherný pohled, dámy a pánové. Důležitý večer pro náš klub. Zatím asi nejtěžší zkouška, jaké jsme čelili. Venkovní utkání proti Barceloně. Tým nabitý hvězdami, ale my jsme ušli také solidní cestu. A nesmíme se určitě bát. Narvaný stadion k prasnutí. Legendární Nou Camp. Camp Nou, chcete-li. Určitě tam na tvářích některých našich mladších hráčů bude nějaká ta nervozita, to je pochopitelné. Tady se stává. Griezmann, Dembele, Di Maria, Rakitic, Vidal, Artur pod nimi, Jordi Alba, Umtiti, Piqué, Dembele a Neto v bráně. No a my se na ně vrhneme s Luisem Suárezem, který to tady moc dobře zná. Vedle něj Davies a Saint-Maximin, Golovin, Podrod, Aouar, Barrio, střed, Grimaldo, Romagnoli, Caldara, Calabria, no a v bráně Pavlenka. Tady Antoine Griezmann. Umíče tady jako první domácí. Dámy a pánové, je to tady. Utkání zahájeno a budeme muset být velice opatrní. Rakitic, Dembele. Chybička při rozehrávce a dostáváme se k míči. Nevím, jestli si ho budeme moci půjčit nějak často v tomhle utkání a tady také chybujeme. Bohužel tam ten rozběh byl příliš velký. Dobrý pas na Dembeleho. Ten se tam pokusí prosadit a pro... A to takovou nečekanou střelou z dálky. Naštěstí Pavlenka byl připraven. A můžeme zahrát na krátko. Hlavně teďka žádné chybičky. Tady si nesmíme dovolit chybičky. Napadají nás. Aouar má tady Grimalda. Ten to vrátí na střed. Saša... Na Barriose. Tady bude Calabria. Pozor, Aouar. Teď zkusí také. Střelu z dálky, podobně jako Dembele před chvílí na druhé straně. Neto rovněž připravený. Ty vole, to byl pořádně dlouhý hod míčem. Až k polovině. Na nějakou robotickou ruku, nebo co? Jordi Alba. Pep Dembele. Rakitic. Griezmann na Vidala. To byla chyba. Další střela z dálky a Pavlenka. Musel předvést parádní zákrok. Ta střela letěla
Někde pod horní tyč. Tak, ujdem bele. Teď to tam prošlo, Rakitič, a míč končí těsně nad bránou. Byl velice dobrý centr a... moc nechyběl. Pojďme ten míč dostat za půlku někam. Propadlo to ale bohužel. Entity. Piqué, teď pod tlakem, musí až dozadu. A Neto se s tím poradil velice dobře. Ale, bohužel, mohli jsme mít míč. Alba, Dembele, ten bude moci centrovat, prošlo to tam, Di Maria se dostává k levice, naši hráči vůbec neskáčou po těch míčích. Pravdu nevím už, jak je mám donutit k lavičkování. Soupeř vyskočil o metr výše. 4-1 na střelek, zatím se ale držíme, 0-0 by byla paráda. Suárez tam vlítl a vybojoval míč. Aouar. A to chce najít Maximina na křídle. Ale musíme vrátit míč dozadu. A pokud chceme uspět. A škoda, myšlenka dobrá. Teď chyba, ale bohužel na to nedokázal nikdo z našich hráčů zareagovat. Překvapilo úplně všechny. Já tady pokus o to dostat Dembeleho za Caldaru, ale... ten si s tím poradil. 20 minutek za námi. A abych to dořekl, my pokud chceme vůči ním uspět, tak musíme dělat to, co jiné týmy proti ním nedělají. A sice snažit se držet míč. A nebýt jenom zatažení a hrát na nějaké protiútoky. Grimaldo. Pod sebe, ale tam je připravený Rakitič. A bohužel velice dobře napadal. Nicméně my ovšem také. A vybojovali jsme ten balon. Teď dobře Golovin podržel, i za cenu pádu. Calabria nemůže, nemá co. Aouar může znovu zkusit střelu z dálky. Pojďme to přenést na křídlo a tam bude Dombele. Bohužel, z toho nic nebude. A zatím velice dobrý výkon, zatím velice dobrý výkon. Nedostáváme se sice do šancí, ale hrajeme vyrovnanou hru. A podstihni to. Paráda. Teďka tady Davy se může uvolnit. Bude tam mít Suarez, ale špatná přihrávka znamená, že teďka se štěstím dostává Suarez do obrovské příležitosti, pálí. Ježiši, to ty vole v prdeli, co? To snad není možné. Jak tohle mohlo skončit mimo, to mi prostě... OK, já jsem říkal, že si musíme přenést tu formu z minulého zápasu i tady. Neříkal jsem, že si máme přenést tu naši úplně absolutně neschopnou koncovku z zápasu předchozích. Kdy netrefíme ani prázdnou bránu z metru. To by nás mohlo výrazně mrzet. Alba. Vydal, Di Maria, střela z dálky, Pavlenka připraven, tohle nebylo nebezpečné. Poslední minutky tohoto poločasu, Davis tam je úplně, teda Maximin je tam úplně sám. Bohužel zase to mířilo úplně jinam, než kam jsem chtěl. Teď jsme tam zdvojili Griezmana. Dostáváme se kupředu, Suarez tam pošle Maximina, ten ale není rychlejší než Jordi Alba, nestihl se tam dostat a rozhodčí ukončil první poločas. Tady je muž, který ačkoliv doposud za nás hrál skvěle a nastřílel nejvíc gólů v našem týmu, zklamal obrovské šanci. Startuje nám druhý poločas a zatím se nám naše taktika vyplácí. Máme dokonce po prvním poločase trošku větší držení míče. Mnohem více střel má Barcelona, ale daří se nám držet míč. A tady zase z nějakého nesmyslného důvodu prostě ten hráč úplně brutálně rychle si naběhne na tu přihrávku a nemá šanci chytnout při tom
Nevím, co ho to popadlo. Úplně zbytečně, naštěstí. Ten míč máme opět pod naší kontrolou. Tady teďka Calabria, dobře. Pošle tam ještě San Maximina. Ten to má dnes těžké s Jordi Albou. Stihne to tam ještě poslat, ale bohužel musel být hodně rozběhnutý, aby ten souboj vyhrál a potom ten center neměl dostatečnou přesnost, ale dobře jsme teď vybojovali míč. Teď to musí z první poslat kluci, Davies bude pálit a těsně vedle. Taky my se pomaličku dostáváme do nějakých šancí a pozor. Tady je domácí hrdina, který se dostává do hry až v 54. minutě. Leo Messi. Teď bude naším postrachem. Di Maria mu naradil cestu a tady je právě poprvé u míče a tahle přihrávka. Vypadala jako katastrofa v úvodu, ale nakonec nám nadělala obrovské problémy. A my se přesouváme kupředu. Teď to chce dobrý pás na Maximina, paráda. Tohle by mohlo být solidní přečíslení, ještě tam zkusíme centr. Dobře, Davies, Suárez těsně vedle, tak to je teďka krásný fotbal ze strany na stranu, šance na obou stranách. A ještě jednou. Nevyšlo to, nevyšlo to. Messi opět velice dobře, Dembele tam teďka proniká středem, bude zkoušet střílet, naštěstí tam byl blok, zpomalilo to ten míč. Pavlenka už s tím neměl problém, tohle jsem jaksi nechtěl, nevím proč to přihrálo tak nesmyslně. Tohle by mohl být obrovský průser, Messi zastaven. Griezmann pálí a naštěstí se nedostal nikdo k dorážce. Musel jsem to odpálit prostě jakýmkoliv způsobem, klidně i na rohový kop. Tohle smrdělo Dembeleho gólem. No, to by byl jasný gól, takže Calabria byl na správném místě ve správný čas. Ještě musíme vydržet půl hodiny. Rozehráno na krátko, Artur. Dobře. Tohle jde přímo na Rakitiče. Tam nebyl nikdo, tohle jde přímo zase na Vidala. Teď se nám, tak jak je tradicí ve FIFA i v projevu, nedaří prostě ten míč z 16 uklidit do bezpečí. Dobře, tam teď vletěl Suárez, nachází tam svého spoluhráče, ale ten byl okamžitě obrán o míč. A teď pozor, Griezmann, Dembele, nebezpečná skákavá střela. Pavlenka si to ale hlídal. Dva čerství hráči půjdou na trávník, De La Cruz a Ansu Fati, kterého máme na hostování právě z Barcelony, takže i pro něj pikantní zápas a zatím stále držíme velice nadějný výsledek. Tady právě Ansu Fati napadán Vidalem, rozbíhá se tam dobře Grimaldo, dostane tam míč, ale putovalo to po čáře a nedopadlo to úplně nejlépe. Pojďme ještě zkusit napadat, ale tohle už si takový zkušení borci, jakými jsou, pohlídají. Tady dobrý míč, ale opět skvělá defenzivní práce Barcelony. Dembele, Piqué, no tak jednu chybičku, ne, nedovolí si ani jednu. Teď pozor, tady bylo dost prostoru na té levé straně pro Dembeleho, Barrios se s ním vrací a nedokázal vybojovat, ačkoliv k tomu měl blízko, Rakitič to přetáhne na středa, tohle je průšvih, protože tady bude Messi, který palí a Pavlenka nás zachránil. Tam jsem to vůbec neposílal opět. Fati to naštěstí dokázal zbrzdit tím, že naběhl do Vidala, nebo kdo to tam byl. No, kleště se začínají svírat, Rakitič. Alba. Posílá tam centr Griezmanna, opět jsme to museli aspoň na rohový kop poslat pryč. De Jong nahradí Vidala. Tohle nebude nakrátko, běžte ty vole zpátky. Ale jo, poslali to nakrátko. A další rohový kop, tentokrát z druhé strany. Pískej konec. Pískej konec. On to pošle na De La Cruze, pošlu doprava, to tam pohlídá a pozor! Pryč, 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 pryč.
Dobře, Suárez tam teďka obětavě vletěl do toho, aby to přeposlal Dela Cruzovi. Ten tam je ale sám a s Umtitim nemá šanci soupeřit. Tady Fati přenáší pěkně na Maximena, ten musí zkusit to tam protlačit, ale obrana Barcelony je prostě absolutně neuvěřitelná. Tam se prostě není kudy jak dostat, když se jenom přiblíží ten hráč k vám, tak prostě nejde ten míč nějak udržet. Okamžitě o něj přijdete. 10 minut do konce. Barcelona teď útočí více a tohle je obrovská příležitost, naštěstí to Dembele nestihl. Artur jde dolů, nahradí ho Alenia. Pryč, pryč, pryč od naší branky. Zdržujeme, pojďme bránit trošku více. Faty. Oni si ty kraje strašně dobře hlídají. Stihneš to. Grimaldo. OK. Tak to bylo zajímavé. Ale dostali jsme výhodu. Tady to uvidíme ještě jednou. No to strašká s Messim, taková oboustranná, Messi se diví. Nakopneme to tam. Ale jo, zkusíme to tam nakopnout. Někam směrem k 16. Tam bude ale připravený Piqué. Zajímavý míč. Poslední minutky do konce. Dlouhý nakop, tady musí Grimaldo to vyřešit co nejlépe. V pohodě kluci, v pohodě, klídek. Zatím super práce. Ještě to protáhní, paráda. Rychle dopředu. To jsem nechtěl. Bohužel dlouho mu trvalo to zpracování. A tady se něco děje. A je to žlutá karta po Suáreze. Proč? Za co? Aha, OK, tak tohle jsem neviděl. To byl ostrý zákrok. Poslední minutky, teď už všechno beton. Bráníme posledního muže. Teď nesmíme dostat gol. Barrios. Ty vole, nikdo tam nevybíhal a taková přihrávka prudká do běhu, to jsem neměl v úmyslu. Další srážka, začíná se to přiostřovat, 3 minutky se budou dostávat, náš hráč se nezvedá ze země, ty vole, hrej, ty prase. Fati. Suárez musí z první. Rohový kop už nenastane. Utkání končí. Yes! Dokázali jsme na Nou Campu získat bod. Nedostali jsme ani branku, udrželi čisté konto proti Barceloně. Myslím, že jsme hráli dobře a s tímto výsledkem naprostá spokojenost. Škoda té obrovské šance, ve které jsme byli. Pavlenka byl jistý, pochytal tam dost jejich střel. I jemu vděčíme za tento bodík. Jak vidíte, přestříleli nás dvojnásobně, 9-5 na střely, ale měli jsme trošku lepší držení míče, což tady nebývá moc časté, takže paráda. Pavlenka vyhlášen nejlepším hráčem utkání. No a tady už výsledky ostatních utkání. Porto rozdrtilo Celtic, Liverpool si poradil se Spartakem. No a tady třeba remíza PSG a Manchesteru City. My jsme tedy na třetím místě. Po dvou zápasech, dvě remízy, Heng dokázal porazit Monaco. Což je pro nás asi dobře, i když remíza by byla samozřejmě lepší. Každopádně Barcelona na čele, zatím bez prohry. Ale myslím, že tenhle bodík proti Barce, ten se nám bude hodit. Pět hráčů se nám zlepšilo v tomto měsíci, z nich asi nejdůležitější je Čofany, který je na hostování v Bundeslize, takže fajn, že tedy asi hraje a zlepšuje se.
No a tady také vidíme skupinu F Evropské ligy, ve které je český zástupce Slavia Praha a bohužel se jim zatím velice nedaří. Ze dvou zápasů jedna remíza, jedna prohra a poslední místo ve skupině, kde mají Everton, Getafe a Antwerpy, musí zabrat. Po Nou Campu trošičku rozdíl, ale nesmí to být rozdíl v nasazení, v bojovnosti a v předvedeném výkonu. Vracíme se tedy zpět do Itálie, naším dnešním soupeřem Hellas Verona, kteří se nacházejí v polovině tabulky. Tady pohled na naše fanoušky, kteří přicestovali nám pomoci svými hlasivkami. Doufejme, že je uslyšíme. Pohled na značně obměněnou sestavu proti Lize mistrů. A tady už to uvidíme, konkrétně ale nejprve domácí Stěpinský, Pesina, Besa, Lažovič, Digaudio, Amrabat, Vere, Ginter, Davidovič, Ramány a v bráně Alastra. No a naše sestava Piontek, Zaha, Joaquín, Golovin, Ricky Puig, Rodrigo Dourado, Hernández, Minas, Škriňar, Sar, Volker, Farinés v bráně. Strašně se mi líbí na italské lize, že je možnost mít na zápas poměrně širokou lavičku, hodně hráčů. V některých ligách je to jako výrazněji osekané a nemáte tam možnost prostě si tam na lavičku vzít tolik hráčů. Máte tam potom mnohem menší výběr, co se týče střídání. Nicméně střídání nás teď nezajímá, utkání zahájeno a jedeme kupředu. Teo pod tlakem napadajících hráčů, ale zvládl to Milan Škriňár na střed. Saša Golovin pomáhá Sar na Zahu. Spousta prostoru pro Dourada. Zaha si tam zabíhá do dobrého prostoru, teď by měl ale poslat tu přihrávku zpět. Na středu úplně volný Dourado, který zkusí vypálit z voleje a možná by ta střela letěla pěkně, ale to už se nikdy nedozvíme, protože byla zblokována. Hodně jsou zatažení, jak se dalo asi čekat, a bude problém se tam probít skrze tu obranu. Hodně to je zahuštěné, ale my si tam nějakou skulinku najdeme, tady by jedna mohla být, Joaquín a centr dopředu. Propadlo to tam. Nestihl jsem si ani všimnout, od koho to šlo, myslím, že od našeho hráče. Tady Vere a první šance pro domácí. Zabíhají tam dva hráči do volného prostoru, ale Škriňar se to pohlídal. Joaquín sklepává, ale přeskočilo to, Golovina ten vybojoval, ale bohužel tenhle pás byl příliš prudký, k Piontkovi se to nedostane. Tady jsme zahodili obrovskou šanci. Ale není vůbec špatné. Ještě přihrávka na lépe postaveného hráče a teďka smůla. Zase bloky. 15 minut za námi. Potřebujeme co nejrychleji dát nějakou uklidňující první trefu. Zaha na Piontka v obrovské šanci, Křištof pálí a je to gol! Tak to se mu povedlo krásně, už jsem tomu nevěřil, protože byl tahán za dres, neskutečně ho tam drtili. On to nakonec ustál a v pádu ještě dokázal poslat míč do sítě a právě ta kýžená první branka, o které jsem před chvíli mluvil, konečně přichází. Za obrovské radosti sektoru hostí. Tady ještě jednou Zaha, ta zpětná přihrávka, dobré zpracování a tady se mu podařilo zbavit toho dotírajícího hráče. Udělat si tak prostor na krok nebo na dva. A podívejte se, jak takto v těžké pozici v pádu dokázal zakončit. 1-0, ujímáme se vedení, 17 minutek za námi.
Teď ale pozor na reakci soupeře. Lazovič. A Škriňár. Nicméně tady bude znovu Lazovič. Teď jsme mu to... Pojď tam přeběhl přes něj a on udržel balans. Teď mu tam pomáhá i Golovin a dostali jsme míč do bezpečí. Teď čistě Pujik vybojoval a tady by to mohl být zajímavý protiútok. Teď to chce přesnou přihrávku, Zaha to dokázal zpracovat. A bohužel akce končí. Nebo že by ne? Tak ano, přece jen končí. Pojďme je napadat, pojďme je napadat. Oni budou rozhození. Škriňár opět v pohodě, ale tohle už v pohodě nebylo. Tady jsme zbytečně přišli o míč a mohl by z toho být nějaký pruser. Teďka se štěstím odráz na Joaquina. A chybujeme zbytečně, patička na Golovina. Tady bude Zaha. Ještě zpětný míč, pokus o střelu spoza hráče. Golman by to tam měl sloněné, ten výhled. Ale bohužel nebylo to úplně přesné. Jak máme ve zvyku, to není nic nového. Netrefovat branku, to krásně umíme. O tom jsme se přesvědčili i v utkání ve Španělsku. Golovin se stihl natáhnout. A tohle chtělo dobrou přihrávku a ta přichází. Za... Ještě vrací zpět Piontek, 2-0. 10 minutek od předchozího gólu a zvyšujeme vedení. Dobrá, rychlá akce, tady tohle byl ten klíčový moment, kdy dokázal Piontek obstřelit tou přihrávkou toho obránce, takže to nijak nezablokoval a tady pěkná Zahová zpětná přihrávka do těsného prostoru, kde Křištof udělal, co potřeboval, připravil si míč na pravačku, obstřelil obránce, umístil to k tyči, je to tam. Tak se spolu velice zajímavě na dálku perou Piontek a Suárez. Před tímto utkáním měl Suárez více střelených branek než Piontek, teďka se to zase převrací. Myslím, že je to 5-4 ve prospěch Piontka, pokud se nepletu. Teď ale pozor, naštěstí, tak ten míč ten překvapil úplně všechny. A podívejte se, jaké už tam mají díry, oni už teďka asi otevírají tu obranu. A tohle by mohla být podobná situace. Nebude to hat-trick za půl hodiny pro Křištofa. Dobře. Teď to tam... Byl trošku chaos. Ale nakonec to borci ve žlutém zvládli lépe než my. Hernández teď vybojoval a v zápětí okamžitě ztratil míč. A tohle je krásná přihrávka na Štěpinského. A co s tím udělá Farinés? Bohužel vůbec nic. Verona snižuje na 1-2 a... utkání dostává rázem úplně jiný spad. Tak teďka budou na koni domácí. Tohle určitě pořádně nekopne a nadělali jsme si tady pořádný pruser. Bohužel tam Hernández ztratil míč. To nebývá úplně v jeho zvyku, nechal se takto obrat o balón a to byla ta zásadní chyba, potom už s tím nešlo vůbec nic dělat. Nádherná, nádherná přihrávka finální. Přesně mezi naše hráče, krásně na nohy Štěpinského a ten nezaváhal. Bohužel, bohužel, ale stále vedeme, výkon jsme podávali dobrý. Nesmí nás to nijak rozhodit, to je to, co by právě Verona chtěla. Dobrá do patička na Golovina. Rychle se pojďme zbavit toho míče na kraj. A tady nebude jako první náš útočník, Alastra ten míč zlapil. Piontek se tam trošku proletěl, ale myslím, že bude v pohodě. Ale by měla být práce pro Minu, také byla. Dobře, kruci rychle a teďka pozor. Ricky Pujk zkusí střelu z dálky, ještě dorážka do prázdné brány, ale končí mimo. Tak to byla krásná střela z dálky od Rickyho Pujka, ale bohužel skončila na brankové konstrukci, no a tohle je trestuhodné.
Bylo to zcela z voleje, takže není to úplně snadné, ale tohle musí končit gólem. Joaquin byl myslím tím mužem, který zaváhal. Piontek to tam se šestím na Joaquina dostává, ten má šanci na reparát, ale nevrhne se do toho sám. Piontek se tam ukazuje, dostane tam přihrávku, bude pálit. Ale tentokrát jeho mužka přesná nebyla. Další šance. Škoda. Jedna nastavená minutka a ještě bychom tady mohli něco vykouzlit. Máme výhodu. Zaha tam pošle míč, krásný. Piontek se nedokázal natáhnout. Ještě tam dobíhá Golovin, který bude pálit a je to třetí gol. Na konci prvního poločasu Saša Golovin zvedá nebo zvyšuje opět náš náskok. Vyplatilo se to nevypustit, ten závěr poločasu, i když už se blížil konec. Dostali jsme se za půlku, došlo tam k faulu, takže rozhodčí nám nechal výhodu a už to nechal pokračovat, i když samozřejmě se nastavovalo déle, než bylo v plánu. Tady dobře Joaquin viděl periférně, že tam vbíhá do 16 Golovin, který tam má prostor a ten tak mohl prostřelit golmana a teď už rozhodčí ukončí poločas, je to tak. Tak jsme opět poskočili v ten pravý moment před odchodem do šaten zase na dva góly a to nás doufejme uklidní. Jednoznačná převáha v prvním poločase, 65-35 držení míče, 10-1 na střely. To je paráda. Dobře, tam teď strčil mi na nohu. Pěkná výměna Golovina s Dourádem, Piontek, tyčka, druhá tyčka v tomto utkání. V poslední době na to máme extrémní smůlu. Každý zápas několik tyček nastřelíme a teď se tam pokusí Křištof proběhnout, padá k zemi a bude to pískáno jako útočný faul. Tak pojďme se na to podívat. Wow, to si děláte prdel? Tak to jsem dlouho neviděl něco takového. Brutální faul, zkosili tam Piontka, on spadl k zemi a potom, když ležel na zemi, přes něj přepadl trošku ten hráč a je to zapískáno jako Piontku faul. Tak to je masakr. Tady se měli mít jednoznačně přímák v nebezpečné vzdálenosti, to měla být jasná žlutá karta. Škriňár tady vytažený, vybojoval míč, zkusí tam poslat své spoluhráče, ale tohle není úplně jeho parketa, takže to nevyšlo podle představ. Ježíš, co dělá, ale to zas pozor, tady skvělý výběh. Farinéze a la hokejový Dominik Hašek v jeho nejlepších letech. No, já jsem tam trošku viděl míč. Ale dobře. 55 minut za námi. Ginter pošle míč. Do vápna, tam byl Ramani. Nechme to projít, nechme to projít. Nikdo se toho nedotkl. Štěpinský může zvýšit, nezvýší. Své gólové konto Štěpinský nenavýší, ale bohužel přesto skončí míč v síti a to zásluhou jeho spoluhráče Pesiny. Tohle se prostě nesmí stávat, to se prostě nesmí stávat. My ten zápas máme pod kontrolou, totálně je drtíme, ale dostáváme jeden gól za druhým. Jenom oni hrají samozřejmě riskantně, hrají teď ofenzivně, ale co se tam stalo? Už víme, co se tam stalo. Tam bohužel, no. Tam totiž Škriňár měl trošku pomalejší reakci. Já jsem ho zastavil, běžel jsem chvíli na druhou stranu. Ale obávám se, že tam prostě tou přihrávkou do běhu by to dopadlo stejně, i kdybych tu sekundovou reakci tam neměl. A běžel rovnou na něj, protože stejně by mě obstřelil. Tohle se jim prostě podařilo, no a je to kaňka, je to velká kaňka na tomto zápase, který vypadal, že bude jednoznačně náš a zase jsme v problémech. Tohle se prostě nesmí stávat, Joaquin.
To byl pěkný centr, ale bohužel ten hráč, který mu byl blíže, na to nějak nezareagoval. Teď jsme napadali, ale nic z toho. Ve dvou hráčích tam teď získáváme míč. Zaha se pokusí překvapit gólmana, ale ani on nemířil přesně. Tady ještě jednou byl Hernández, který tam zabojoval, následně Piontek. Tak toto letělo mimo. Čepinský v souboji se Škrňarem, ten byl úspěšnější. Golovin na Zahu. Zaha na Piontka, ten jenom tak lehce čukne na Joaquina, ten je v obrovské příležitosti. Nepíská se faul, ale stejně jsme o míč přišli, takže asi karma. A teď pozor na protiútok našeho soupeře, to už jsme si zjistili, že bývá velice nebezpečné. A tohle se Piontkovi výrazně nepovedlo. Další hráč padá k zemi. Je to takové chaotické to utkání. Už tam máme rozdunavených hráčů, budeme muset střídat. Ale nevím, jestli k tomu dostaneme příležitost. Zaha zkusí to tam protáhnout. Není to pěkná přihrávka, chtěl jsem říct pěkná přihrávka, bohužel. Zaha. Piontek zády otočen. A skvělý zákrok obránce, který tam zkosil golovina, ale bylo to čisté. Piontek drží míč a opět padá k zemi. Tohle bylo také čisté. Potřebujeme střídat, potřebujeme přerušení hry, máme tam strašně moc unavených hráčů. Bohužel teď prostě není jak. A jen tak se zbavit míče zahozením do autu nechci. Sar, Joaquín, Golovin. Teď to chce přihrát ve správný moment, to se myslím povedlo, nepovedlo, je to offside, ale alespoň teda konečně budeme moci vystřídat těsný offside rukou. To se mi také nelíbí, že je i ruka hráče brána prostě do toho offsideového posuzování. Přitom ta ruka nemá vůbec žádný vliv na hru. Vystřídali jsme, máme tam čerstvé hráče a tohle byla mizerná přihrávka o Davise, nevím, co to mělo znamenat. Měl tam několik možností a poslal to tam, kde do jediného místa, kde s tím nešlo nic dělat. A Piontek to tam zkusil propasírovat. Neprošlo to, je to u Alastry. Stále vedeme, ale pouze o jednu jedinou branku. Jedna jediná podobná chybička, jaké jsme byli svědkem dříve, může znamenat, že přijdeme o neskutečně důležité body. Tohle bude asi zase offside. Zkusíme pokračovat. Piontek tam běží, asi to nestihne, navíc nemusí, protože to bude rohový kop. Ale zabojovat o to musel, tady ještě jednou ta situace, tady odsaď neuvidíme, jestli to byl nebo nebyl offside, asi tady nebyl. To bylo natěsno. No, máme tu rohový kop. Čas dokážeme něco vymyslet. Pár gólů jsme z rohu dali. Tentokrát tam byl Ramani jako první, ještě Teo to sklepne. Draxler to tam pošle. Pěkné zpracování a třetí tyčka v tomhle zápase. To je prostě něco neuvěřitelného. Draxler a jeho střely z dálky. A gólman neviděl. Nedokázal zareagovat a je to čtvrtý gól. Fuj. Tady to uvidíme ještě jednou celou tu situaci. Už jsem chtěl střílet s Puizem tady odsud, ale ten hráč tam dobře naběhl, takže jsme se museli toho míče zbavit a tady taková nečekaná střela, takový ani nevím, jak to popsat. Do toho dloubl. Golman asi čekal, že to půjde nahoru někam, nebo to možná neviděl přes toho obránce. Každopádně míč skončil v síti, ale myslím, že si to zasloužíme. Po tom, co jsme třikrát nastřelili tyčku během zápasu, si myslím, že trošičku štěstí si zasloužíme. Ale pojďme už nedostat žádný další gol, prosím. Dobře, teď Puig, který se mi líbí. A možná bude dostávat více času, než jsem předpokládal, když jsem ho podepisoval na začátku sezóny. Uvidíme. Poslední minutky utkání, tohle už bychom snad měli v klidu dohrát. A Japong. Oh, pozor. 2-1. Škriňár to tam sloní a vybojoval velice dobře.
Ještě můžeme rozjet nějaký protiútok, na křídle tam bude hráč, ale ta přihrávka nevyšla. Škrňarovi nevycházejí přihrávky v tomto utkání, jinak defenzivně skvělý. Ale většina přihrávek, které měl, tak skončily špatně. Lazovič a tady už se to jenom dohrává to utkání, ještě Štěpinský. A tady už to rozhodčí zapíská, je to tak. Vítězíme 4-2. Těžko říct, trošku rozporuplné pocity. 4 góly, paráda, měli jsme dost šancí, jasnou převahu, hromadu střel, ale prostě ty dva odbržené góly, to se nesmí stávat, to se nesmí stávat. Buďme ale rádi. 58-42, to držení míče se trošku snížilo v druhém poločase. Las Verona se dostávala trošku více do hry, ale stále je to převaha pro nás, no a 16-2 na střely, to myslím ani nepotřebuje komentář. Dobrá práce našeho týmu až na ty defenzivní chybičky. No tady výsledky ostatních utkání, jako vždy doufám, že nějaký náš soupeř zaváhá. Neapol remizovala, ta je pod náma, což je pěkné, takže to bereme. No a Juventus také! Inter rozdrtil Frosinone, ale Cagliari dokázalo bodovat proti Juventusu a to je parádní zpráva pro nás, protože tím pádem se dostáváme na druhou příčku a stáhli jsme náskok Juventusu. Náskok Interu trvá, tak se zase po nějakém čase setkáváme na špici s naším městským rivalem. První, druhé místo, Inter AC, a Inter tedy zatím jediný tým, který prochází tou sezonou bez jakéhokoliv zavání. 6 zápasů, 6 výher, 16 střelených gólů, pouze 2 obdržené branky, což je masakr. Náš dnešní soupeř prohrou klesl až na 13. místo. Tady zbývající pozice, no a Sampdoria. Velice tragický vstup do sezóny, jeden jediný bodík a poslední místo. Bohužel v přátelském utkání s Mexikem prohráváme jednoznačně 3-0. No a následně také tragická prohra, rovněž 3-0 proti Slovinsku. Tak nedáří se. Naštěstí jsou to pouze přáteláky. Rotace týmu. Máme teďka před sebou dost těžký rozpis utkání, takže myslím, že bychom měli trošku rotovat kádr. Davies by měl dostat šanci, kámo, neboj, rotuji. Máš pravdu? Určitě, určitě. To je moje mantra, tím se řídím vždycky. Správná rotace kádru je důležitá. Dámy a pánové, čeká nás tady vstup do Coppa Italia. Hrajeme proti Salernitáně z druhé ligy, což myslím je repete minulého roku, mám pocit, že jsme právě proti ním také vstupovali. Máme tady ještě nějaké zprávy a že naši hráči budou z repre pauzy unavení, ti, kteří reprezentovali své země, což je v našem týmu dost hráčů. No a tady sestava, která se vrhne na Salernitánu, jak vidíte, hromada hráčů unavených, takže musíme to nějak poslepovat a snad si s nimi poradíme. Berg, Davies, Joaquín, De La Cruz, Puig, Cazorla, Hernández, Barzali, Romagnoli, Sar, Pavlenka. No a zápas končí těsnou výhrou 0-1 na hřišti Salernitány, takže do domácí odvety budeme na tom o krůček lépe, ale není to tak přesvědčivé, jak jsme si třeba přáli a představovali. Nicméně teďka to prostě bereme, musíme se prokousat dále, projít přes tohle těžké období, kdy tam je hodně utkání. Juventus to také zvládl, Virtus Entella byl jejich soupeř. Dokázali jste vyhrát v posledním zápase bez toho, aniž byste hráli v plné síle, jak důležitý byl výkon Davise. Byl klíčem k vítězství, ukázal, že tenhle tým má dobrou hloubku. Dokázal mě učinit šťastným. Ten tým je samozřejmě hlubší než jenom ta základní jedenáctka, to jsme dnes ukázali. Tak, do zráčů už se nám trošičku zregenerovalo, takže si můžeme do té domácí odvety pro jistotu dovolit dát trošku silnější základní jedenáctku, abychom si to pojistili a nepodcenili to nějak. No a dopadlo to dobře, vítězíme i v tomto utkání 1-0, celkový součet tedy 2-0, takže hlavní byl postup a ten jsme zvládli. Tentokrát jsme to odsimulovali, to úvodní kolo, přece jenom nás čekají teď důležitější zápasy. Žádné překvapení tady nevidím, pokud si nějakého všimnete, můžete to uvést do komentů, já tady vidím, že to vypadá, že všichni favorité postupují dále.
No a pro dnešní díl to bude vše, dámy a pánové, já vám děkuji mnohokrát za pozornost. Hoďte like, pokud se vám video líbilo, pište do komentů, co vás napadne. Čeká nás další utkání Ligy mistrů, tentokrát belgický Genk bude naším soupeřem. Doma před zraky našich fanoušků, mezi tím, co se nám tady spekuluje v médiích, o přestupu Pavlenky do Benfiky. Ten říká, že to jsou pouze nějaké zvěsti a drby. Ale zároveň říká, že pokud je to pravda, tak ho to jakoby těší. Jak je to správné slovo. Nemusíme to hledat. Chápeme to všichni. Pavlenka nikam neodejde. Bez ohledu na to, jak se cítí on, ten u nás zůstává a bude nadále s Farinesem tvořit naši golmanskou dvojici. Každopádně, pro dnešek je to vše. Obrovské poděkování všem odběratelům a především všem členům mého kanálu. Vážím si moc a moc vaší podpory. Mějte se krásně a brzy na viděnou, naslyšenou.